sezonu v Neapoli, tak samozřejmě zajímavé je také to, že Lorenzo Insigne působil v Peskaře. Teď pozor na příležitost pro Peskaru, která se narodila z ničeho nic. 8. minuta a Benali otevírá skóre. Tak se na to podívejte. Tak opravdu, myslím si, šokující úvod. Po té, co se akorát naše slova potvrzovala v tom, že Neapol ten úvod zápasu vzala opravdu do svých rukou, tak ale pak přišla zlepšená herní sekvence, jak jsem říkal, Peskary, došlo i zakončení z dálky. No a pak přichází tato ta nádherná průniková kolmá přihrávka, na kterou vůbec nestihla zareagovat obrana čtyřka Neapole. Stopeři totiž byli hodně daleko. Peskara úspěšně odolává pressingu od hráčů Neapole. Koulibaly teď vystoupil hodně vysoko z obrany a bude chybět. Zampano, Benali pouštěl za sebe a je z toho druhý gól. 35. minuta, Peskara vede 2-0. Tak tohle už, pánové, není náhoda. Pět hráčů domácího týmu v pokutovém území při střelené brance. Caprari nakonec dokázal zužitkovat tu nádhernou přechodovou fázi domácího týmu. Tady vidíte to široké postavení napravo, které měl s číslem 11. Domácí hráč Francesco Zampano, který dokázal být hodně vysoko jako pravý obránce. No a perfektně to doplnil právě se 17. Gianluca Caprari, kdy tu... Tam má ale i nadále dostatek sil a brání stále zodpovědně. Teď Mertens a je z toho gol, 60. minuta. Tohle je přesně to, co Dries Mertens umí. Z ničeho nic, překvapí obranu. No a Neapol má půl hodinku na to, aby vyrovnala nebo zkusila dokonat obrat. No, Mertens je hráč, který samozřejmě má velmi nízko těžiště, dokáže pracovat na malém prostoru, ukázal teď skvělou stabilitu. Mertens tentokrát chtěl přihrát a Kajchona, jenže ho více než zbrzdil. Isaiu v centra propadl a je z toho vyrovnávací gól, tak během 3 minut. Dries Mertens srovnává skóre a Peskaře se začíná sypat ten růžový svět. Tak Kajchon prakticky vybídl pravého obránce Hisse k tomu, aby podpořil tu ofenzívu. Skvěle načasoval tu přihrávku. No a Hisse se štěstím prakticky propasíroval pod nohama jednoho z obránce Peskary. No a toho využil právě perfektně.